Jak vedle toho napsali P, ale bylo jasný, že to je P. To je dobrý. Zkrátka jde o to, že jsem si potřeboval vybrat to nejlepší místo, kde bych vám řekl, že jdeme na koncert. Tohle je pozvánka. Je tam takový provázek. Je tam znak. Předseda Senátu, poslanecké sněmovny parlamentu, předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka, ministr kultury vás zvou slavnostní koncert při příležitosti 80. výročí narození prezidenta Václava Havla. Přesně na tuhle akci jdeme, ale je tady tolik aut, takový provoz a není zrovna moc času. Máme zelenou, ale máme přes křižovatku auta. Poveze nás BMW. Je to dobré, jsme pořád mezi německými pilíři. To už jsem dlouho neměl vlastního řidiče. To je to pětka nebo sedmička? Sedmička, no ještě je dokonce v longu. V longu, no jejda, to je místa. To už lepší být nemůže. Po kolikáté už jedete dneska? Já jedu teprve po druhé. Po druhé? No. Ono je pravda, že tady se moc člověk po Praze neprojede. Přeci jenom ta šestka v Audi je o něco menší. Máte šestkovou Audinu, jo? Šestková Audina, no. Je to teda sice diesel, ale 3 litr. Jo, jo. No, takže jako tak těch 250 v Německu jezdím. Jo? No pak už je omezovač, ne? Pak už je omezovač, ano, ano. Taky uvažuju o tom větším autě, ale už se tady v té Praze opravdu bojím. Třeba ty menší garáže komunistický. No jasně. Jo? Tak ty jsou typizovaný na Škodovky, ty přesně, menší garáže. To je dělaný na fáby. No. To se dělalo v době, kdy byly MBčka. No, jasně. Takže vždycky se tam nacpu, ale musím třeba jezdit tak na 4x ty zatáčky. Jsem zvědavý, jestli tam budou všichni ti, co nás pozvali na té pozvánce, třeba Bohuslav Sobotka. Jo. Jestli tam bude. Když je tady tolik policajtů, tak mohl by tady být. No, vypadá to. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych tady VIP hosty, jestli bych mohl jenom vysadit tam. No. Děkujem, naschle. Všude to hlídají policisté, protože je to politická záležitost. Přestože Havel odešel, přišli další. Myslíte si, že někdo pozná? Že nemám kravatu? Jsem si zapomněl v autě totiž. To bylo takové rychlejší přesedání. Dobře, Maruška. 80. výročí narození Václava Havla slavíme tady, Rudolfínu. A to díky dlouhodobé spolupráci s nadací Vize 97. Jdeme na koncert? Jdeme na koncert. Zdravím vás. A teď je to sedlo 10, 11. To je tam 10, to je bylo. Děkuji. Děkuji oběma panu předsedu Jiřímu Hamáčkovi. Vážená paní Holová, vážení ústavní činitelé, vážené dámy, vážení pánové. Vize spolupracují dlouhodobě, už několik let, ale
několik desetiletí. Asi 15 let, nevím to přesně. Na oslavách 80. narozenin Václava Havla jsme se podíleli tím, že jsme připravovali informativní stránku, kde jsou všechny eventy, které nadace Vize právě pořádá. Taková informativní stránka se připravuje většinou na poslední chvíli. Udělejte pro klienta víc a klient udělá víc pro vás. Maruško, už jdeme. Zvládneš to dolů s tím vínem? Jo? Vědecky Maruška zvládá. Zvládá to. Ještě než půjdeme, tak vám musím něco ukázat. Tady na této fotce je text a na tom textu mají chybičky. Když je tady to svojí, tak to znamená, že manželka není pana Havla, ale Bob Dylan pozval během svého vystoupení v Saská aréně Václava Havla se svojí ženou Dagmar do své šatny. Má tam být jeho, ne svojí, ale jeho manželky. Ještě bych chtěl poděkovat paní Havlové, protože ta nás na ten seznam hostů napsala. Děkujeme. A abych se ještě vrátil k tomu, že vy vyhovíte na maximum svému klientovi a klient na oplátku udělá něco pro vás, tak teď stojím na Anenském náměstí. Tady kousek je ta fantastika. A tady kousek je Pražská křižovatka. A my máme tu výhodu, že jsme tam mohli nechat na dvoře před Pražskou křižovatkou auto. Pražská křižovatka, kostel svaté Anny a naše kárka. Uprostřed Prahy. Luxus. A ještě k tomu luxusu, teď jsem zjistil, že jsem to auto vůbec nezamknul. Ještě, že to je tady v takovým jako prostředí, přátelským prostředí.